Ahoj, jestli máš rád moje videa, budu moc rád, když dáš odběr, díky. Čau, já se jmenuji Kuba Houba a jsou pěkně červenučký, protože jsem v práci trošku vymrzl. No, dneska ani moc ne. Je pátek 9. února a dneska je moje teplíčko, 13 stupňů, takže jsme se vydali u nás ve vsi v Ostrožské do cukrárny na nějaký dobrý dezertíček. A Martoš tady teďka sjíždí velice nebezpečný kopec u jednoty. Jak to dopadne? Snad se nerozseká, já ho již tak zachráním. Padlo to dobře? Jo. Ty jsi za ní neodřel ruku, jak jsem tě chytil. Já jsem myslel, že se to odral. Dobré. Nic se nestalo? Nic. Tak. Ale nevím, proč se spadl. Břízel moc rychle, je to strašně nebezpečné. Brzdí! A co si dáš v té cukrárně, Marťo? Já nevím. Ty jsi říkal přece, ne? A kopec ze 100 cukru. Kopec ze 100 cukru? Zeptáme se, jestli to mají takovou lahůdku. Si nám dají kopec cukru. Je, tam je nějaké srdíčko zas. Aha, to bude vánoční ještě. Marti to dneska sluší, co říkáte? Napište do komentářů. Tady mají u knihovny takové srdce valentýnské. Dívejte se, jaké fotečky, jo? A Marťoš nás normálně vyfotil s mámou. Krásné fotky, on je fotograf. Já už se tak strašně těším na jaro. Napište mě do komentáře, kdo z vás už se taky strašně těší, protože až bude teplučko, tak to bude prostě parádička. A dneska je fakt dobře. A zítra je sobota 10. února a má být doma kolem 15 stupňů a svítí sluníčko, takže nejspíš se někam vydáme. A teď jsme u restaurace u Racka a tady jsme byli na hambáči a na smažáku kdysi s Marťošem, když jsme šli chytat ryby na Slovácký dvůr. Celkem dobré to bylo. Kafe to mají dobrá. Ale když to je to citro, tak to mi chutná. Jo, tak super. Dobrá, že? Chci ho tam dát, jak já. Vynikající. Olíznem ten holsláč. Co? Ahoj, holsláč olíšet. To jsem si dělala srandu. Ne, já to chci olíšet. Tak to olíš, no, nikdo tady není. Dobré, to je čokoláda, ne? Ne, já vím, co to je Nutella. Jo. Jo. Ježiši Maria. Já mám dva, protože já jsou veliký. Hrozné. Dolečkový dort s tvarohem, s rozinkou a s povidlama. Je to takový lahodný koláček. No, Matěš ti tady ukazuje na video. Dobré, to je tartaletka. Ukaž, jak to vypadá. Tam bude nějaký karamel, že? A na tom bude čokoláda. Bude ganáš určitě. Ganáš. To je nevím, co je. To víš co. Já co jsem dělala asi dva dorty v životě. Ale to jsi s velkou super. Vypadá se dobře. Dobrá, že? Ale silná. Ty jo, jak je to měkučké, ten piškoutek. To je čokoláda. Já teda nemám rád špičku, ale to je výborná. Jako fakt. Ty nemáš rád špičku, no. To ani nevím. A nikdy jsem to nejedl. Pane bože. Fakt ne? Tak ještě zkusím tady tu tartaletku. Hruškovou. Víc. Tak to je ještě lepší, jak ten dolečkový, ale to je výborné. Ty hruštičky tam sladničky. Nejlepší džem.
Kukuričky banda. Kukuričky sladučky. Vezme chutné žluté dobručky. Zježdá zeď. A osvěžujúce. Ta hrušková. A tohle je dobré na české video. No. To ovoce tam je výborné, je ta hruška. A z toho bych snědl takový koláč. A jak znáte z mých předchozích videí, tak samozřejmě víte, že tady pečou vynikající neapolskou pizzu, kterou si tentokrát asi nedáme. Já si dám jeden kusek. Dáš si jeden kusek, tak jo, vezmeme si kusek sebou, ale dávám do popisku ještě jiné video, kde jsme ochutnávali tu jejich výbornou pizzu. Tak už jsou venku, byli na mě moc hodní, ukázali mě, jak dělají pizzu, jak ji dávají do pece a jak ji vyndávají a tak dále, takže jsem vám to natočil, takže to uvidíte. A mám tady dvě pizzičky, jedno prosciutto a jednu margherita a ještě mě dali k tomu zadarmo čabatu. Děkuju moc ještě jednou, ať se vám daří v kavárně ve Skafe, my si to doma ještě potom ochutnáme, ale kdybyste se chtěli pojet na video, kde jsme ochutnávali víc těch pizz od nich, tak vám ho dám dole do popisku. Tak a nás teďka čeká cesta domů, asi kilometr tady s picičkama. Tak pojďme. Ano. Já taky stříhám, akorát ne videa. A proč se to vlastně stříhá? Ono je to lepší skrz ty bublinky, že nejsou tak narušené. Aha. Do kaluže ne. Do kaluže ne. Ale ta motorka vypadá jako ponorka. Neví, jak se dostat. Musíš zabrat nohama. Ještě. A Marta nese pizzu. A čabátu. Strašně se na to těším. A zákusky výborné. Výborné. Třeba můj taťka z té špičky by byl podle mě unešený, on úplně nejvíc miluje špičku. On byla fakt výborná. Říkám, já špičku prostě jako nejím normálně, ale ochutnal jsem od Marti. Byla vynikající. Nehledě na tom, že určitě nešetřili na té čokoládě ani na tom likéru, přesně tak. A ten piškot jako jedna z mála, že byl úplně měkučký. Úplně měkučký, no to nesnáším, když jsou na těch zákuskách vždycky na spodu tvrdé piškoty, ale to byla opravdu báseň, lahoda a poezie, opravdu. Jak zmizí ve tmě. Prcek. Tak už jsme doma, konečně, šli jsme pěšky tam a zpátky, byla to strašná hrůza. Dívejte, tady máme čabatku nádhernou, co jsme dostali, jako výslušku, vypadá krásně. Tu teďka papat nebudem, že? Teď si dáme tu pizzu. Jo. Marťuš je zmáchaný, protože buď to běhal, nebo jel
Na tří kolce. Teď prostě se chci podívat tady na tohle pizzo. Jo, tak, tady je pro šůtečko. Oh. A dali nám, dívejte, dali nám bazálku tady vedle, aby jsme si to tam dali až doma. A nebo si to tam nemusíme dávat vůbec. Marťoš to nepapá, ten zelený list, že? No. Dáš mě to všecko, ty listy. No a tady máme tu jejich vynikající, jak se jmenuje, Marťo? Sýrový. Je to margarita, podle královny margarity. Jo, já mám margarita. A Marťoš má ju nejradši. Jo, tak, já mám margarita. Ochutnáme. Dej mě tam všecku tu bazaltu. I have a... Víte, na ten nádherný kousek. I have a margarita. Je fakt vynikající ta picička, jo? Už samozřejmě ze studeně, ale protože není úplně teplučko venku. Ale to těsto je pořád vynikající. Vy? A je zastudená. Vy? Koukej se na to. Wow. Mám listovou pizzu. To prošu to tam. Kvalitní ingredience prostě. A ten rajčatový základ. Ten je prostě vynikající. Taky. Můžu ochutnat tu tvoju? Jo. Tak a tady margarita. S uvolí mozzarellou. Ta margarita a ta prosciutto, ta je tam asi nejlepší. Dám si tady ještě lísteček bazalky. Ještě jednou děkuju Vescafé za to, že jsem si mohl natočit, jak tam dělají tu pizzu. To video natočím pro nic jiného, než že mě tam prostě fakt strašně moc chutná a chtěl bych jich tady tímto podpořit nebo ukázat, že byste tam měli jít taky. Takže to by bylo pro dnešek všecko. Mějte se pěkně, dejte like, jestli se vám líbilo dnešní video, dejte odběr, jestli máte rádi moje videa a chcete vidět další podobná videa. A napište mi nějaký pěkný komentář, kam vy rádi chodíte na pizzu a kde mají dobrou na Polsku. A nebo nám napište do komentáře, kdy už konečně se stavíte do Ostrožské na tu jejich výbornou pizzu. Tak se mějte pěkně, ať už je teplo, buďte zdraví, Kuba Uba se loučí, čau. Jdeš zamávat, Marťo. Ahoj. Ahoj, čau.